posluchači, já vás tu vítám teď ve vysílání, protože teď jsem zapnul znovu nahrávání, aby už to bylo všechno v pořádku, tak jak to má být. Zdeněk už snad bude na drátě. Taktéž, jak jsem říkal, dnes měsíčné řeči zapadákové, které běžně Zdeněk dělá první čtvrtek v měsíci vždy, s Jirkou z Klatovského studia, tak tentokrát, protože Jirka nemůže, je to ode mě tady z Plzně. Já nevím, jak to všechno bude probíhat, protože nejsem zvyklý na tento formát, takže opravdu nevím, co se bude dít. Koukám, že Zdeněk mi tady hezky utíká z obrazu. Zdeňku, nemůže se tam tak vrtět, utíkáš mi z obrazu, ano. Takže pěkně v klídku zatím seď, takto. A já tě takhle šoupnu do vysílání, aby si byl vidět, takhle, aby si viděl, co se právě teď vysílá. A já tě vítám samozřejmě zase po měsíci v tomto pořadu na Svobodném vysílači. Ahoj Zděndo, já tě zdravím, ahoj. Sláva rodu, zdravím všechny a přátelé, posluchače a tebe taky, ahoj. Výborně. No. Tak Zděndo, já tě do toho nebudu moc kecat, pokud povídej ty a v případě, že to bude něco, co mi zaujme, tak já tě možná přeruším, nebo když někdo bude chtít zavolat, telefon znáte, dokonce ho vidíte i na obrazovce 608 12 14 19, tak můžete kdykoliv zavolat a zeptat se Zdeňka nebo já nevím, opravit do v něčím, nebo to, nerad bych byl, abyste zase někdo volali, říkali, to je blbost, to je kravina, když to nemáte opodstatněný, že? Takže nejdřív, prosím, se nad tím zamyslite, co host povídá, a potom případně, když už víte, jak to opodstatnit, a nejenom vykřiknout, že to je kravina, tak potom zavolejte a řekněte si samozřejmě svůj názor, nebo poznatek, nebo cokoliv, jak tomu chcete říct, to je jedno. Ale mělo by to být nějaký takový opodstatněn. Tak Zdeňo, máš slovo, patrně budeš chtít říct si, co se tam za celou dobu stalo, nebo na začátek ještě, jestli chceš říct něco ještě třeba k tomu Karlo Gottovi. My jsme teď měli celý 2 hodiny pořad o něm. Pokud se k tomu chceš taky nějak vyjádřit, můžeš, pokud ne, pokračuj dál. Opravdu je to jenom a jenom na tobě. Takže prosím. Tak určitě vyslovuju upřímnou soustrast vlastně pozůstalým rodině a vlastně nechtěl bych si přihřejvat, když to řeknu, polivčičku na úmrtí takového člověka, takže samozřejmě smrtí to nekončí, jo, smrtí to nekončí, takže smrtí to teprve začíná, protože pak jsme mimo to naše hmotné tělo a můžeme dělat věci, které jsme nemohli dělat v tom hmotném, takže asi takhle bych to řekl a je mi jako tak je mi smutno, že odešel takovýhle zpěvák. Já jsem říkal někde, že to je vlastně Elvis Presley Evropy, protože on vlastně byl tím Elvisem Presley vlastně když to řeknu v Evropě, protože byl známý všude po světě, v Německu pomalu možná víc než tady u nás, ale a takže to je jenom k tomu. Jinak bych, co se tady dělo, no tak jako měli jsme tu poradní oheň, československý poradní oheň, přesvědčili jsme se, že lidi, kteří to s tím Československem myslej vážně, tak to opravdu myslej vážně, a že jsou pak lidi, kterým to Československo vlastně jenom tak jakože dělá to jméno, jo? To znamená posuzují se a berou se jako vlastenci a těch vlastenců je, co se týče Československa, stále míň. Pořád narážíme na ty věci, jakože Čechy, Morava, Slezsko, Slovensko, zapomíná se na podkarpatskou Rus, jako Československo, já beru Československo celé, včetně podkarpatské Rusy. Bylo by to naše Československo vlastně vychází od vzniku československých legií, to už jsem jednou říkal, že vlastně Československo bylo založené právě díky tomu, že jsme měli tu obrovskou sílu vojenskou v té Evropě, protože nikdo s náma vlastně nechtěl bojovat a proto vlastně to Československo
to Československo vzniklo spontánně vlastně v těch zákopech, kde ty vojáci odmítli proti sobě bojovat. A na základě toho vlastně pak tam už museli tu spontánnost jako ukočírovat, tak tam okamžitě nastrčili ty figurky, kterým se dneska vlastně jakoby dává za to, že to Československo udělali a tak dále. To znamená, vždycky je to tak, že ta matrice se snaží, když už něco neumí jako ukočírovat a něco se jí vysmekne z ruky, tak tam okamžitě dosazuje svoje vlastní lidi, který na základě toho pak se dostávají do toho čela. Dokonce ta matrice měla i člověka, který byl tady na československém poradním ohni. Takže jako do každé skupiny se infiltruje tato matrice a každou tu skupinu, dokonce zakládají i ty skupiny sami a vlastně, aby mohli ovládat všechno, aby byli všude, aby měli ty informace. A vlastně my jsme se i s Jirkou bavili o tom, že teď jsem s Karim Jirkou, prosím, musí říct. S Jirkou Jedničkou teda, aby to věděli, takže Jirka Jednička je ze studia, pak je ještě Jirka Dvojka, který tady byl taky, takže jsme se tady o těch věcech bavili. A... Já myslel ještě Jirku Černohorskýho totiž, víš? Tak Jirka Černohorský tady byl taky. No, Jirka právě. Jirka Černohorský přišel taky, protože přichází, když to řeknu, tak jakoby na chuť i tomu slovanství a přichází i na chuť těm věcem, že jako dostává ten širší rozhled, protože už si něco prožil v těch postojích k těm politickým stranám a tak dále, v tom politickém veřejném dění, když to tak ve veřejném dění, už si taky lecos prožil, takže už má ten rozhled, už má ten nadhled a těší nás jedna taková věc, že vlastně poznamenal, že na 17. listopadu by lidi vůbec neměli nikam chodit, protože vlastně je to jako oslava podvodu. A čím víc ty podvodníci oslavují ten podvod, tak vlastně a my budeme dělat nějaký ty akce, tak vlastně to čerpá tu naší životní sílu. Takže nejlepší by bylo, on říká, někde to i dokonce, myslím, jsem to slyšel, někomu to řekl, myslím, že to bylo na TV Raptor, že tam byli někde na setkání a dokonce na tom setkání řekl, že vlastně toho 17. listopadu by měli vlastně všichni, jak říká ten ponert, by měli zůstat doma v těch postelích a vůbec nikam nejít a naopak vlastně úplně se od toho 17. listopadu distancovat, nedělat nějaký ty akce, které se budou dělat jakože protiakce, to znamená, že ta matrice vždycky něco vymyslí, jo, třeba vymysleli toho Koněva, že jo, tak se dělali akce za a proti Koněvovi a za Koněva a proti Koněvovi a za Koněva. A mezi tím vlastně ze staroměstské radnice, která byla vlastně rekonstruovaná, je tam jakože novej Orloj a tyhle ty věci, tak tam zmizla právě taková ta pamětní deska toho, že Praha děkuje, jo, osvoboditelům, to znamená Rudé armádě a generálu, jo, a tak dále. To znamená vlastně to, co chtějí odstranit u Koněva, jakože odstranějí Koněva, dají tam desku, kde bude napsáno, že to osvobodili vojáci, stateční vojáci a tak dále, tak tahleta děkovačka nebo tahleta deska vlastně byla na té staroměstské radnici a ta v tichosti zmizela. Nikdo se potom nepídí, protože matrice vlastně jako vytáhne jedno eso a mezi tím se schová ten král někam jinam. Jo. Takže je čas, aby jsme vlastně my převzali tu iniciativu a aby jsme my byli aktivní v tom úplně jiném slova smyslu. A já jsem třeba přišel s takovou tou myšlenkou, už ji říkám, teď ji říkám vlastně poprvé, protože je to vlastně první vysílání od poradního ohně, který tady byl minulý týden. A byli bychom rádi a vlastně plánujeme to a uděláme to tady, Praze, zase v Braníku, tady na Louce, že 17. listopadu tady vlastně uděláme poradní, československý poradní oheň.
A není potřeba, aby lidi jezdili sem jako k nám do Prahy, ale aby tyhle ty poradní ohně se rozhořely kdekoliv ty lidé budou. To znamená, místo toho, aby šli někam toho 17. třeba jako pojedeme do Prahy, nebo půjdeme tamhle, nebo bude tadyhle nějaká demoška nebo něco, tak aby se v tom místě, kde ty lidi bydlejí, žijou, tak aby se v tom místě vlastně u těch ohňů posadili, popřemýšleli o tom našem Československu, protože my jsme tady měli téma naše Československo dnes, Država zítra. Mm-hmm. A vlastně mohlo by to vyústit v takovou akci, která by vlastně ukázala, že my máme vlastně ty požadavky, takový ty dva základní požadavky, protože jestli chce někdo změnu, tak buď si uvědomíme, já jsem se oholil, víš, a nějak jsem si přistřih chloubky a dostanu přes čunu, svědí mě nos, jako, ale úplně teďko zrovna začalo, že to bych se udrbal, to je neskutečný. Aby si uvědomili, že všechno, co se stalo od toho roku 92, respektive od roku 89, byl vlastně řízený podvod a bylo to předání moci. A od té doby je všechno nelegitimní, jo? A nebo, to je jedna cesta, bych řekl, taková, která tady vyplavala tak jako, že toto je to jedno zamyšlení. No a druhé zamyšlení by mělo být v tom, že my máme vlastně dva požadavky. A jeden ten požadavek je změna volebního zákona, kde člověk, my, volí člověka s tím, že to není tajná volba, protože tajná volba, právě jsme se o tom dneska tady bavili i s Romanem, a tajná volba je právě proto tajná, že zabraňuje právě tomu, aby ten politik byl volaný. No, protože není kontrola nad tím, kdo ho vlastně volil, že jo, toho politika. Takže nemůže odvolat ten samý člověk, který ho volil, když se zpronevěří těm jeho slibům. Tak. Takže proto nemůže ta volba být tajná, ale podle mě by měla být taková polotajná. To znamená, aby o tom věděl ten systém, jako počítačový, ten by měl vědět, ale aby to nevěděli ty ostatní, ostatní voliči, aby to nevěděli. Ale ten systém, aby to věděl. Ano? Tak dobře, říkáš systém. Já myslím to, jako že počítačový systém. Počítačový systém, ano? Hele, já tady mám pičítač. Ano, já ano. Tady mám pičítač. A jestli tenhle ten pičítač bude dělat to, co dělá teďko tady, a bude to dělat i při těch volbách a během těch voleb, tak já žádnej pičítač nechci. Jasně, protože to je... Jo, ty chápeš, já už k těmhle s těm přístrojům, jako já jsem rád, že teďko tě třeba má možnost vidět nebo být tady, vystupovat díky tomu, jako, nebo mluvit k lidem, to je krásný, ale jinak je to pičitač, dělá si to, co chce. Nemůžu to vůbec ovlivnit, protože to jako softwary nebo co ale v tom můžeš, je. Ale můžeš, ale neumíš. Tak, to je všechno. No a to je právě ono. No. Protože my ale to je i na lidech ostatních. Aby nebyli jenom takový konzumenti všeho, ale aby se naučili určité věci takto až, jo? Takže jde o to se ty určité věci prostě naučit, ty, které potřebuju k tomu, abych mohl něco dělat, abych mohl nějak to, ten svůj hlas, ten svůj prostě vliv na ten systém, abych mohl nějak ukázat. Takže se musím něco naučit pro to taky. A nejenom úplně pasivně jenom říct, tak tady máš ten hlas, a dělej si s tím, co chceš, mě to nezajímá. No a právě proto vlastně, když to má být od toho spodku, tak vlastně někdo už to nazval nějakou mojmírovou plachtou, nebo já jsem tak jako zaslech. A pro mě je to vlastně trošičku potěšující, jo. Ano. Ale je to tak, že
v momentě, kdy někde, že ty volební okrsky, které vlastně máme podle toho volebního zákona, který už mám nastudovaný, a pozor, jo, jako jsme jediný, který nabízejí nebo mají v tom pětidenní odvolatelnost politika, to znamená do 5 pracovních dnů je politik vyměněný. Od doby, kdy zklame, uběhne 5 dní, to znamená pondělí, úterý, středa, čtvrtek. A v pátek je tam jiný, když nepřesvědčí nebo když neukáže, že vlastně jednal správně těm svým voličům, kteří ho volili. To znamená, ten základní kámen těch 500 až 1000 lidí, který vlastně vygenerují ze svého středu toho jednoho nejlepšího, aby sednul vlastně k dalšímu kulatému stolu. Těch kulatých stolů by bylo celkově pro naši republiku 4. To znamená, byly by tam 4 kulaté stoly. Teď jsem myslel, že jsi někam odcházel, protože jsi odlít. To je krásný. Já tady něco zkouším a se mi to nepovedlo. Dobře. A vlastně ta plachta, která bude viset vlastně v té volební místnosti, bude mít to kulatý razítko, stane se ceninou, to znamená dokumentem, který bude státní ceninou a bude se archivovat, ale zůstane vlastně na tom místě, aby každý mohl vlastně kdykoliv se vlastně podívat, jak si na tom ten dotyčnej politik stojí a aby vlastně každý věděl, kdo vlastně ho může odvolat a kdo ho vlastně má právo, protože když to řeknu takhle, když se budu za něco schovávat, tak se furt za něco schovávám nějakou tou anonymitou, to právě nahrává takovým těm tajným, když to řeknu, temným silám a těch já už se, když to řeknu, ní bojíme, my už se jich ní bojíme a znovu, v momentě, kdyby jakýkoliv politik v tom novým by jakýmkoliv způsobem ztratil tu důvěru, tak je do 5 pracovních dnů odvolatelný. Nemusí se vyvolávat žádný, když to řeknu, jak to někdy, myslím, že pan Okamura tam někde mluvil o tom, že by se vyvolávalo referendum, já nevím, krajský, okresní a tak dále, a tak dále, a tak dále. Je to vždycky o tom, že jakýkoliv politik by vychází z kulatého stolu a je zodpovědný tomu kulatému stolu anebo té své buňce, která ho delegovala. Všichni zůstávají bydlet tam, kde bydleli, to znamená, že se nebudou ty politici stěhovat do té Prahy, aby tady mohli anonymně páchat to, co tady páchají, ale budou dál bydlet tam, kde bydleli, protože když můžeme my takhle mluvit dva tady po Skypeu, tak stejně po Skypeu může mluvit i 10 lidí a to se dá všechno zaznamenávat. Takže ta technika se dá využít jakoby jinak než pro to hlasování, aspoň já bych teda byl pro, ale je to věcí diskuze, máme ten princip postavený tak, že je vlastně na té osobní zodpovědnosti každého toho voliče, každého toho člověka, abych řekl, který si stojí za tím, koho tam delegoval, kdo za něj mluví a má právo ho kdykoliv odvolat. To je jeden ten, to znamená změna volebního zákona. A pak pochopitelně je to ten zákon a to právo na referendum. Jo? A vlastně tyhle ty dva základní požadavky by měly být vlastně tou, když to řeknu takovou, tou nosnou, tím požadavkem těch poradních ohňů, který vlastně, když to řeknu, víš co, tak zapálit ohýnek v každém tom srdíčku. A jako my, když jsme tady seděli, a vlastně dokonce jsme tady, protože tady měli závody kajakáři a dokonce jsme tady měli ve 8 hodin ohňostroj, jako blázen, ale jsme byli jak na Silvestra tady, jsme koukali a najednou začali tady lítat rakety a byl tady ohňostroj, protože oni jsou bohatý, že jo, tyhle ty sokolíci, víš, jak tam je to, tam jsou prachy, takže ty sokolíci nám tady udělali ohňostroj, takže jsme měli i ohňostroj a bavili jsme se tady asi do 2 do rána a vzešlo z toho vlastně to, že ty poradní ohně by se mohly toho 17. listopadu rozhořet v každé vesnici, v každém městečku, kde ty lidi jsou, ať se sezvou, ať se poznávají, ať si toho bustíka klidně opečou a
ať se baví o tom, že vlastně je tady, že tady je úplně něco jiného, než je doteďka známý, a že máme vlastně, že máme, že je na nás, co budeme dál dělat, jestli budeme jenom, když to řeknu, nečinně sedět, protože pro mě už to Československo na základě toho, že jsem vkládal hodně, hodně sil do toho Československa, tak já už teďko spíš tu državu československou, jo, já už spíš jako k té državě, ale ten přechod k té državě přes to naše Československo, podotýkám znovu, včetně podkarpatské Rusy, tady se furt bavíme, že jsou tady Češi, že jsou, nebo že je tady Češ, já to říct, ne, Česko je blbost, jo, to mě vůbec nejde, že jsou tady Češi, pak že tady je ta Morava a že tady je pak to Slezsko, jo, a pak je tady to Slovensko, ale furt se pořád zapomíná na tu podkarpatskou Rus, jo, která je nedílnou, nebo byla nedílnou součástí toho našeho Československa, a aby to bylo, a že si můžeme vybrat vlastně všechno, co se stalo od toho roku vzniku Československa až do dnešních doby, to znamená do dnešních časů, poučení, vědomí s těmi vhledy, které tady máme ještě našich rodičů, protože jak už vidíš, tak už vlastně Američani neosvobodili jenom Plzeň, ale osvobodili celý Československo. Už není pravda, že Američani v Plzni zastavovali za Plzní směrem k Praze, zastavovali postavce, který jeli osvobodit a pomoct osvobozovat Prahu a jeli pomoct na to povstání, tak už není pravdou, že tam vlastně, jak jsem se dozvěděl o těch rodáků, když jsem tam u tebe tenkrát byl na tom náměstí, jak jsme tam měli ten banér, tak jsem se tam vlastně setkal s člověkem, který mi říká, a víte o tom, že ty Američani stáli tadyhle takhle, když se jede na Prahu a sbírali a odzbrojovali všechny, kteří jeli do Prahy pomoct jako na to osvobození a tak dále, že ty Američani tam jako všechny odzbrojovali a vůbec je nepouštěli, zabavovali jim prostředky a zbraně a tak dále. Takže ty věci a tyhle ty lidi pomaličku, když to řeknu, pomaličku jakože nás opouštějí, stejně jako nás opustil, když to řeknu, Karel Gott, a to vědomí jejich vlastně už se zapomíná, už se přetváří a je to přesně tak, že vlastně tu historii píšou ty vítězové, že jo. Jo, takže jako ty mladí, kteří mají vymitý mozky od těch učitelů a jedou v těch milionech chvilek a takovýhle ty věci, stejně tak jako ty mladí, kteří přijdou domů v těch 15, 16 a řeknou, tati, ty vůbec ničemu nerozumíš, tak to všechno tady vlastně vzniklo a je zakořeněný už od Marie Terezie, jo. Protože Marie Terezie vlastně donutila rodiče, aby vlastně pouštěli nebo povinně odevzdávali ty děti vlastně do rukou vlastně jejich a oni jim vlastně od Marie Terezie už jim vlastně do těch hlaviček dávali ty pohledy, ty názory, které oni jako mají mít a jak to má vypadat a tak dále. Takže od Marie Terezie jsme tady přetočený, ta historie si s námi vlastně dělá to, co právě dělá. Je krásný, že máme možnost to vidět na vlastní oči a slyšet, protože už dneska ty mladí opravdu a úplně s vážnou tváří nám tady budou říkat, oni si nepamatujou, jak se tady žilo před rokem 89, protože ještě byli, když to řeknu, u tatínků ve futrálech, v našich futrálech, ale teď už vědí, jak všechno tady bylo špatně a jak oni to tady mají dobrý a jak oni vědí, jak to máme my dělat, přitom je do dneška ještě pořád živíme a tato republika vlastně, nebo tyhle cti rozkradači toho Československa vlastně vydělávají na tom, co všechno tady mohli prodat, to, co jsme tady jakože vybudovali, tak oni mohli krásně prodat, zpeněžit, vyměnit za ty akcie a dneska mají ty akcie na doručitele, nebo jak se to říká, ty anonymní a pořád s tím žádnej politik a nikdo nic neudělá, protože to všem vyhovuje. Takže to jsou všechno takový ty postřehy, které jsme tady u toho poradního ohně měli a na druhou stranu musím říct, zase jsou tady mladí lidi, kteří přijdou se svými třeba rodiči, jo, jako je třeba, když jsem tady uvítal rodinu vlastně
Putyrovu rodinu, jo, Pepu Putyru, tatínka, syna jeho a vnuka vlastně s manželkou, takže vlastně všechny tyhle ty věci dávají tu naději v to, že vlastně ty lidi si to uvědomujou, třeba nás i poslouchají a říkají si, hele, on ten Mojmír, jako, nebo on ten Zdenek, proč najednou je Mojmír, tak já vám to řeknu, já jsem Mojmír, protože jsem to jméno dostal a vzal jsem si ho za svý a protože to bylo vlastně našimi dějinami ověřená věc, protože je to stejný jako u těch Indiánů, jo? Když se Indián narodil, tak vlastně dostal jméno podle toho, co se v té době třeba událo, jo? Nebo kdy byl počat, to znamená za krásného dlouhého večera, jo? Nebo, takže to byly jména, které jsme dostávali. Od narození dostáváme jména. Moje jméno, když bylo Zdeněk Poner, tak já jsem si ho nevybral, jsem ho dostal. Stejně jako ty, Pavel, dostal si jméno. A stejně tak vlastně v určitém okamžiku za mnou právě přišel Roman Slavoš a dostal jsem od něj jméno Mojmír, protože mě znal jako toho bouřliváka, toho uřvaného, ukřičeného a pak najednou řekl, že teď jsi ten Mojmír, jo. Tak, a bylo na mě, jestli to jméno vezmu. Jsou lidé, kteří si říkají Mojmír jenom proto, že to je teďko třeba populární, nebo tohle. Bylo to někdy i cítit z toho, že si lidi mysleli, že jsem chtěl být jako Mojmír, ale opravdu jsem si to jméno nevybral, jako dostal jsem ho. Ale válku nechceš. A válku nechci, to je právě přesně, ano, takže jo, všechny ty věci už jako přesně tak, ano, válku nechci, protože jdu v míru a ten mír vlastně, mám konec konců tady petici za svobodu žití a všeho míra a zrovna tady byla dnes včera už vidíš, tak to splývá všechno doma, zrovna včera tady právě byli lidi z povodí Vltavy, protože to víš, to jsem jim trnem v oku, když nestojím na Václaváku a já stojím tady u vody, tak jim vadím, že stojím tady u vody a chtějí mě, jako, nebo snažej se asi se nějak odsud jako mě vystranit, tak si to sem přišli nafotit. A my jsme tady, protože tady byly ty závody a přišli s těma loděma, že to tady takhle zaskládají a já měl problémy tady s místem, aby se nás sem aspoň 20 vešlo k tomu ohni, protože jsme tady měli obrovskou svíci od Milana Šimka Šímy, takže tím taky zdravím a celou jeho rodinu a vnoučata. Takže jsme tady měli měli palety a ty palety jsem dal, jako jestli mi rozumíš takhle, jo, že stály, aby bylo zábranou, jako jo. A na tuhle tu stranu jsme vlastně dali vlajku československou, protože my máme ještě z dob, kdy jsme dělali ty akce a šli jsme celou pařížskou a byli jsme vyfocený i na Hradčanském náměstí, jsme se vyfotili vlastně pod tím prezidentským balkónem, tak tam máme celou tu vlajku roztaženou, takže vlastně celá ta vlajka se zase po dlouhé době, bych řekl asi 5 let, se roztáhla tady a měli jsme to tady roztažený a pak jsem to tady vlastně nechal stát, protože furt tady prší a tohle. No a oni přišli a začali to fotit a teď se mě ptali, co to je. A já jsem jim řekl, že jsou to stojany na kolo. No, protože do té palety, jak tam máš, tak můžeš normálně strčit kolo a kolo tam stojí, takže jsem jim řekl, že jsou to stojany na kolo a oni, a co tyhle ty slepice, to nemůže přeci patřit k petici a já říkám, no to se právě mýlíte, protože já ty slepice tady mám právě proto, že jsem je vzal z Velkochovu a protože mám petici za svobodu, říkám znovu svoboda, protože to je to naše slovanské, svoboda je pro ty, co nevědí, co je svoboda, tak mají tu svobodu, jo. Takhle ta matrice mění vlastně, že ti vezme jedno písmenko a otočí ho a vymění ho, tak ztrácí smysl celý to slovo, jo, ale oni ti řeknou, že je to svoboda, takže lidi jsou svobodní a svobodně jdou volit a svobodně chtějí tu demokracii a
svobodně si berou od matrice tu občanku a vyslovujou souhlas, protože když si od nich vezmeš tu občanku, tak seš ten občan a je na tebe uplatňovaná ta svrchovanost zákonů, jo, a tak dále. A svobodně, jo, jako všichni to dělají svobodně, zatímco svoboda je to, co nám je vlastně, to, co máme v tom podvědomí a to je úplně, to je, když to řeknu, to je úplně něco jiného, než je svoboda, kterou nám dávají. Svoboda pro nás není nic, to je jako když jsme se bavili už jednou, jsem tady říkal, že vlastně slovanským, slavianským záporem, odmítnutím je ni. Mm-hmm. Jo, je ni. Takže ni dělej to, podvědomně na nás působí, že to neděláme. Zatímco když řekneme nedělej to, tak to ne, nevyhodnocujeme jako zápor a vychází nám dělej to. Takže je to přesně tak, jak se říká, když řekneš dítěti to nedělej, tak to dítě jde a udělá to. Protože pro něj to ne, vůbec je to neznámý, tento podvědomí, to dítě to podvědomí má v té době ještě, už se dneska ví, že minimálně do třech let má vlastně ta dušička, to podvědomí je vlastně spojený s tou dušičkou a s tím, takže tam to funguje do těch asi 3 let, než my to těma různýma zákazama, prahama vlastně zabetonujeme, že pak už to dítě vlastně ztratí to propojení s tím vědomím, s kterým sem vlastně ta dušička přichází. Proto taky byly ty tři sudičky, který vlastně se na tu dušičku podívali a viděli tu karmu toho dítěte, takže věděli, co vlastně, proč, jak, v jakém stádiu vědomí ta dušička tady je, co tady má všechno prožít a tak řekli tak a tobě se vstane v 15 toto a udělá se toto a začali mu ten osud, aby tu dušičku vlastně nasměřovali k tam, kam ta dušička každýho z nás má pak jít, jo? To znamená na tu vzestupnou vlastně cestu do těch našich výšin, protože my pocházíme opravdu z těch výšin. No a takže tím jsme, no, teď jsem to hodil až tam a málem bych zapomněl. Řekni, co je to A, znamená A v tom slově. Tam se ozývá nějaký hlas, je to takový divný, já vím, kdo tam je, ale posluchači, diváci to většinou neví, takže prosím tě, Romane, ukaž se tam, že jsi tam taky, protože to je takový jako hlas v zárobí potom. Čau, zdravím. Já teda, když ten někde neví, co má říct, tak ať vysvětlí, co v tom slově svoboda, jaký tam má význam to písmeno A. Dobře, no, tak vrať to zpátky zase, tu kameru, ať tam vidí, ještě kousek, prosím tě, ještě kousek doleva, ještě kousek, tak dobrý, teď je to pořádku, tak dobrý. A že tam... Tak byste věděli, že tam je i Roman, i když tam byl rozmazaný vzadu, ale nevadí, je tam. Já mám schválně, abych byl vidět jenom já. Ano. Takže, jo, a ne, tak to zase, jo, v určitým okamžiku mě to chytlo, tak jsem to takhle nastavoval a zase nevím, jak to mám vymazat, nebo jak to, ne, aby to nebylo. Ne, to je pořádku, ale to je dobrý. Ale je to dobrý, že není vidět ten věnec okolo, rozumíš, pavučiny a takový. To je dobrý, to je v pořádku. Takže, no, ono je to ještě hlubší, protože vlastně to slovo sva je vlastně, to, tam už je z toho slovanství pomocí těch staroslovanských boukovic, protože dá se říct, že jsme tenkrát objevili, že vlastně jsou to staroslověnské boukovica, jo, je to ta celá plachta, jako to písmo, je tam napsáno boukovica a každý to písmenko má určitý jakože obrazový smysl, to znamená, ukazují se nám ty obrazy. Není to tak, že my máme písmo, který je obrazotvorní stejně, jako ho má Čína nebo Japonsko a tak dále, a oni ho mají od nás, jo. To svoboda, to je runa, která vlastně říká, že my jsme měli, je to ta svarga, svoboda je svarga, jo, to znamená, jako je to runa sva, která říká, že je to prostor, kam odcházejí naše duše, jo, do toho mimo tělo, to znamená do té svargy.
Takže vlastně na základě toho je svoboda, je vlastně ten náš prostor toho, jak bych to řekl, toho té svobody. Jo? To znamená vlastně my máme, a nehledě na to, že když je svoboda, tak je to slovo vědy ASU. To znamená S jako slovo, jo? V jako vědy, to znamená vědy a A je AS. Jo? Zatímco když je svoboda, tak to O je něco oddělené od nás, to znamená něco samostatné. To znamená, že vlastně místo svobody, která je naše, je tam teďko svoboda, která je vlastně jakože toho jednoho, oddělená. Jo? Takže takovýhle věci. Já jenom s tím A, jenom, že jsem to řekl, někdo vysvětloval ještě šíř, ale mně přijde to pojď A. Pojď blíž, Romane, ať si tam taky takhle A, si tam rozmazaný jako někde. Že člověk žijící, tvořící na zemi, tak vlastně, že je jakoby tvořící, jo, tak je jakoby svobodnej, že je to z jeho tvorby, z jeho vůle, jo, tak jako to A bych řekl, že tu svobodu, nebo běžně se říká svobodu, ale dejme tomu svobodu, líp jako vystihuje, tak to A jakoby tu sílu má, ty podstaty toho slova. Jenomže to tam vidím v tom A, je, to je všechno. Dobře. No, takže na základě toho se mění i Moskva na Moskvu, jo, a tak dále. To znamená, i ta matrice vlastně postupuje systematicky. Oni mají plán, ta matrice má plánování na nějakých těch 700 let dopředu, takže ono se jim to pomaličku, jako se to té matrici pomaličku najíždí, pomaličku v tom furt jedou, rozumíš, když to není letos, tak to bude příští rok, když ne příští rok, tak napřes rok a tak, a oni furt si v tom jedou a jedou podle toho dokonce. Vlastně máme další takovej posun díky rodčině Olomouc, s tím zdravím rodčinu, sláva rodu, tak vlastně jsme se tam dostali vlastně k tomu, že někdy, jestli si pamatuješ, asi před 3 lety jsme začali mluvit, že as jesm, jo, my as jesm. A to je takový to uvědomění si, že vlastně v tom slovanském písmu je opravdu napsáno, že A, As, proto je to ten rod Asů, protože jsme měli to As, měli jsme ten As, takže rod Asů, který tady žil ve světě Asů, kde tady jsme žili jako As, tak vlastně, že máme vlastně z toho to Teď nevím, na co vzpomínáš. No, já jsem se podíval do další komnaty, v té rychlosti jsem chtěl ještě reagovat dál. A teď nevíš. Takže nám mění, ta matrice nám mění systematicky vlastně smysly těch našich původních kořenových věd nebo z těch základů slova. Jo? A na základě vlastně toho jsme došli k tomu, že tady je vlastně ta staroslovanská Boukovice a s tou staroslovanskou Boukovicí vlastně na ní vlastně navazuje i runové písmo. A my jsme vlastně díky rodčině došli k tomu, že stejně tak, jako jsme začali říkat, že as jesm, tak jsme v dalším jakoby posunu vědomí a je to i na vlajce, kterou jsme vlastně vstyčili ještě předtím, než byl poradní oheň československý. Já ji teda mám na někde na tom profilu facebookovým a vlastně je tam napsáno my národ jesm. Což je další uvědomění si i z Bible, že v té Bibli se píše, že vlastně je tam ta Sodoma Komora a
a jdou vlastně tu Sodomu Komoru, jdou vlastně, když to řeknu, jako zprovodit ze světa nějaký ty poslové Ježíšovi, nebo jak to tam je. A oni vlastně se zastaví u přátel, ještě než do té Sodomy Gomory dojdou, aby ji celou jako zlikvidovali. A probíhá tam jako večeře a po té večeři se tam jakože sedí, baví se a ty přátelé se ptají vlastně, no a co by jdete? No my jdeme zničit tu Sodomu Komoru a tohleto, protože tam to je, nebo Gomoru, nebo já nevím, jak se to, tak protože tam je toto a toto a toto a zlikvidujeme to úplně celý, jako vymažeme to zlo, jako co tam je, tu neřest a to všecko se rozplyne a nebude existovat a tak dále. No a ti přátelé, u kterých tam vlastně ta diskuze, nebo ta debata probíhá, tak se ptají vlastně těle z těch, a prosím tě, a kdyby tam bylo třeba 100 dobrých jako lidí, čistých a tak dále, tak to necháte bejt? Jako, jo, kdyby tam bylo 100 dobrých, tak to necháme bejt. No a kdyby tam bylo dobrých, já nevím, ne 100, když jich teda třeba, ale bude jich třeba 99. No a takhle jdou pomaličku dolů, abych to zkrátil, takhle jdou pomaličku dolů, až vlastně zůstanou u toho, že řeknou, no dobře, ale a co kdyby tam byl ten jeden jediný? Jo, ten jeden jediný, kdyby tam byl. Tak to necháte bejt a oni řeknou, ano, necháme to bejt. Takže stejným principem vlastně jsme říkali, že as jesm, protože jesm rasen, jo, jsem Rus, to znamená bílej, Rus, hnědo okej, takže rasen a byť jeden jediný, jo, tak úplně stejně je to, že my národ jesm. Byť si to uvědomí jeden jediný člověk, tak ten národ slavianský, protože zase říkám, oni mi říkají, no dobře, slavian, proč slavian? Protože jakože slavíš, jo? Všichni říkají, že slaviané jsou, slované jsou slovo, jo? To jsou slované od slova, slaviané jsou od slavit, sláva, slavit, slavian, jo? A právě máš ten, když je to písmo, ty staroslovanský bukvice, vlastně mají ty polohy. Ta nejvyšší poloha, která je jakože nad tím naším, když to řeknu, nad tím je prav. Tam je prav. Pak je slav. Jo? To znamená, jako to je to tady někde v těch písmenkách, jako když máš to písmeno, tak je to v týhletý. Pak je jav, to znamená, to je to projevení, ten jav. A pak je ten nav, který je vlastně jako v tom temnu, když to tak řeknu. Jo? To znamená písmeno Z jde vlastně tak od slav do, přes jav až do nav, protože má ještě pod tím takový ocásek, takže jde až pod to. Takže stejně tak je to v tom slavian. Jo? To znamená, že vlastně jsou slavian z toho důvodu, že vlastně to vědomí prochází určitou hladinou, to znamená slav. Jo, proto slav Jan. Možná potomci, kteří tady budou po nás, budou říkat, no my jsme znali toho Zdeňka Mojmíra z Rodia Ponert a to už je dneska praslavian. Jo, to znamená, že se dostanu až do toho prav, jo, že jednoho dne budou říkat, byl tady takovej Mojmír, jo, a byl to praslavian. Takže z těchto z těch důvodů, já vím, že je to lidi, můžeš klidně zakroutit hlavou, jako já to. Ale ne, no. Jako proč? Všechno je možné. Všechno je možné, já nad nic neodsuzuju předem, protože všechno se může stát. Jsou to věci, které nás vlastně z toho písma napadají, nebo nám z toho vycházejí a to vědomí, já nevím, no, proč zrovna třeba to, proč to mám třeba zrovna já, nebo proč to chodí, já nevím, ke mně jinak než to, ale zjistil jsem, že opravdu jsou tady lidi, který na tom, když to řeknu slovanství, těžce vydělávají peníze, stejně tak jako vydělávají peníze na tom, že jsou to vlastenci a tak dále, takže to jsou zaplať pánbu věci, které se nás nedotýkají,
protože my jsme to HP, to je ta holá prdel. A vlastně tím ti zase musím teďko, jako bych, když už tě takhle mám, takže děkuju za příspěvek na to, abych tady mohl nakoupit plyn a tak dále. Takže díky vlastně přátelům, a díky Svobodnému vysílači a díky tomu, že vlastně máme vlastně ten účet, který vlastně, na který nám lidi poukazují vlastně půjčky, protože vlastně půjčku si člověk ode mě může kdykoliv vypýtat zpátky, když ho zklamu a není to, nejsou to dary, kterými zůstávají, ale jsou to půjčky, které když někoho, když to řeknu, zklameme nebo co tady děláme, tak mají právo si o ně říct a vrátit. Stejně tak to bylo, když jsme tenkrát vyjížděli s tím petičním stánkem. Můžu říct, že za ty 3 roky bylo to slyšet? Bylo. Bylo takový dutý, to bylo takový dutý zvuk. Ano! Dobře. Za ty tři roky nám nikdo neřekl, že chce vrátit tu půjčku, kterou poskytl na to, co se tady děje. Jinak říkám znovu, tím, že se ty lidi budou scházet a u toho ohně to je, ten oheň totiž je, když to řeknu, je plazma, která dokáže očistit. Jo? To znamená, jsou-li lidi kolem dokola toho ohně, a povídají si a mají tendenci se bavit spolu a vytvářet takový ty skupinky, tak u toho ohně vlastně se to čistí, jo, skrze ten oheň. Oheň je očistný, jo. Tam je krásný, že vlastně ta matrice dělá přesně to, co je vlastně nám úplně, když to řeknu, cizí, protože my jako Slavané nebudeme mít pohřeb v tom pravém slova smyslu, jak oni ho cítí, nebo jak to ta matrice dělá. To znamená žádný dorakvé, žádný takový ty věci, jak se dneska a uchovat někde, jo, a uříznout prst a udělat z toho nějaký posvátný prst. Romane, já mám myšlenky, ale dneska ke mi do řeči. Já nemluvím. Já vím, ale... Máš snahu. Jo, ne, takže do žádných těchhlet z těch, protože My půjdeme na ten vor, který bude vystlaný tou slámou a roštím a dřevem a půjdeme vlastně očištěný a vlastně my se odsud jakoby očistíme tím ohněm, jo. To znamená, že vlastně proč nás tady nemůžou pořád najít a hledat? No protože my jsme vlastně se tady neuchovávali. To ta matrice se potřebuje uchovat náhrobním kamenem, jo? Aby furt ta dušička vlastně tady byla chycená, protože když já jsem tenkrát, když umřel Václav Havel, tak to taky vlastně musím říct, protože ono to tak jakoby souvisí. Když umřel Václav Havel, tak já jsem v té době vlastně, a ty to víš, já jsem spolupracoval, nebo jsem tenkrát vlastně byl s Antonínem Marešem a dělali jsme vlastně tu skutečnou demokracii a tak dále. Respektive jsem ji dělal na základě toho, že mi ukázal ty věci, určité věci, a pak jsem zjistil, že vlastně mi ukazuje jenom to, co chtěl, aby mi ukázal, aby mě pak mohl manipulovat v jiných věcech, takže to jsou takový ty věci, které ty manipulátoři dělají. A takže na základě toho jsem se dozvěděl, že vlastně ta dušička toho člověka, který opouští to tělo, je vlastně 3 až 5 dní vlastně jakože přítomna zde. Jo? To znamená 3 až 5 dní ta duše vlastně jakoby zde je v takovém tom prostoru, jo, kde vlastně jako se pohybuje a pomaličku opouští, ale čím víc lidí vlastně jakože vzývá tu osobu nebo vzývá vlastně, vůbec nejsilnější je, když je vystavena vlastně jakože mrtvola a teď lidi jdou vlastně jakože k tomu tělu, jo, a teď ho tam jako vzývaj a vlastně jakoby ho, tak tu dušičku vlastně tady furt jako, ta dušička je tady vlastně přidržovaná
Jo? Stejně někde tak jsem slyšel, že vlastně někdo řekl, že vlastně pitva nebo odebírání orgánů z těla, který je tady, já nevím, jo, jak tě vezmou, že dneska se někde doseká motorkář a oni je mrtvej, ale protože drží v tom koženým fusaku, rozumí, s těma botama, rukavicema, tak nevyteče a ty orgány jsou vlastně v tu chvíli jakože ještě teplý a hned se můžou dát někomu jinému, protože jeho už to nebolí a tak dále. Omyl. Jo, tu duši, když se do toho těla řeže a tak dále, tak ta duše to cítí. Jo, tělo, dejme tomu, už ne, ale ta duše, to vědomí, vlastně ten mozek, to jsou všechno věci, které pořád fungují a jsou vlastně jako přítomný. Takže čím více vlastně, já bych to řekl takhle, pakliže někdo umře, tak jako mu vyslovit ten dík za to, že jsme měli možnost, že nás obšťastnil, jo, netruchlit, být veselej, jako poděkovat za to, i Karlu Gottovi za to poděkovat, jak nás tady obšťastňoval tím, že zpíval ty písničky a že byl takovej, jaký byl, jo, a vlastně dát té duši vlastně ten pokoj, aby mohla odejít a tak dále, jo, takže ta matrice dělá právě všechny ty věci dělá úplně jakože obráceně, než je nám vlastní, jo, takže pak jsou tady ty náhrobky, pak jsou tady vlastně to dokazování, že tady byli, jo, byl tady ten a ten, náhrobní kameny jsou tamhle a ta matrice se vlastně zhmotňuje tím vědomím a tím vlastně dělá a vytváří i tu historii, protože mezi skutečným náhrobním kamenem a falzem vlastně nepoznáš, jo? Zkrátka si řekne, no tak on tady byl Karel IV., jo? A uděláš tomu monumenty, vystavíš tady sochy, no a najednou ta historie vlastně se stává jakože skutečností a byl tady Karel IV. Nebo tady nebyl Karel IV. Mm-hmm. Můžeme mluvit o tom, byl tady Karel IV. Nebo tady nebyl Karel IV. Když víme, že se tady něco stalo před 350 lety, díky panu Kozákovi, před 350 lety se tady stalo takový kataklizma, že vlastně na hradbách Kremlu rostou 50 letý stromy, je to tam zarostlý keři, jsou obrazy a takovýhle. Takže co se stalo před 350 lety, vlastně nevíme, nejsme schopní rozluštit nebo se jakože zamyslet nad tím, jo, kde dostaneš najednou vědomí. Znáš pana Kozáka, že jo? Nemyslím toho, jistě, co se baví o... No, tak vlastně, když vidíš, co se tady, jako, co se stalo před těma 350 lety, jo, a najednou, jako, a nikdo to neví, matrice o tom nemluví, jo, nikde se o tom nepíše, je to vyloženě, když si člověk dá tu píli a opravdu se podle těch videí se podívá, já jsem se koukal třeba na ten Terezín, to mě opravdu dostalo, ta hvězdicová, tak jsem se opravdu na ten Terezín podíval a viděl jsem opravdu ty fotky, že ten Terezín opravdu takhle, tak jsem si říkal, no jo, no tak jako, a teď jsem si sám takhle do toho ťukal, pinkal, ale to víš, to ti pak tady v té hlavě dělá to, co už vůbec jako chápat, jo, jako pochopit, že najednou tady víme, co se stalo před, já nevím, tisíci lety, jo, že přišel Cyril a Metoděj a sebrali nám to písmo a to bylo někdy v tom roce 800, nebo kdy to bylo. A najednou zjišťujeme, že syn Marie Terezie vlastně psal ve staroslovanských Boukovicích nebo v Bukvicích. To znamená, využíval písmo, naše písmo, protože mu rozuměla celá Evropa. Najednou zjišťujeme, že francouzština, němčina, já nevím, dánština, švédština, že jsou to jazyky, které jsou tady 250 let. Mm-hmm. Jo, že v polovině 18. století, nebo 1750 zhruba, se všude v Evropě, všude, od Aljašky po Rujánu, nebo jak to říct, všude tady jsme mluvili jednou řečí. Jo, a najednou je tady němčina, francouzština a jsou tady státy, jsou tady republiky, jsou tady z člověka, je tady najednou občan. Zrovna dneska jsme tady měli s Romanem debatu, no jo, ale ten občan, kdo nám ho vlastně nastrčil? No francouzská revoluce, že jo? Ta přinesla republiku a občana, ne? Mm-hmm. Že jo?
No, a kdo to zařídil, tu francouzskou revoluci? No ten R s tím druhým R, protože si od nich ten král slunce, že jo, Ludvík si od nich půjčoval peníze a dával jim tu Francii do zástavy a oni si ji zkrátka museli už nějak vzít, protože už ji chtěli, že jo, takže najednou zjišťujeme, že ta matrice si tady s náma dělají nám tady tu historii, na vlastní oči vidíme, jak vlastně se ta historie pořád mění k tomu obrazu těchhlet z těch pseudovítězů. Já jim říkám pseudovítězové, protože oni už prohráli, se mnou určitě, jo, a s dalšíma už prohrávají, protože v momentě, kdy my je přestaneme ignorovat, v momentě, kdy my je vlastně, kdy my je odpojíme od toho svého, od té své životní síly a přestaneme jim dávat to, co po nás chtějí, jasně, tak zatím musíme zaplatit ten účet, aby jsme se tady viděli, aby jsme mohli mluvit, aby jsme mohli těm lidem něco říct, jo. Máme u sebe ty čipy, že jo, s těma odposlechama. Já se u soudu se teďko divím, jak krásně se ty odposlechy dají dělat, rozumíš, jo, protože furt mě souděj a tohle a tak dále, takže vždycky mě ta matrice jakoby přitáhne do té skutečnosti, té svý skutečnosti, jo, pak si vemeš do ruky tu ústavu a zjistíš, že v té ústavě se píšou věci, že člověk může dělat vše, co mu zákon výslovně nezakazuje, rozumíš, a tak dále, ale běda, když se o to pokusíš. Takže tyhle ty věci všechny jsme tady tak jakoby schrnovávali a u toho ohně se to dělá dobře, protože ten oheň ti dá to živočišný teplo, víš, co to je, jako kdybys měl, když koukáš do toho ohně, když si na ten oheň můžeš šáhnout, když ho cítíš, když ho, jo, i ten kouř a tohle, je to úplně něco jiného, než když vlastně se někde setkáš na tom náměstí, na tom Václaváku, nebo kam oni půjdou. A to je zase, ta matrice udělá takový ty mezníky a pak si hledá ty lidi, kteří se k těm mezníkům půjdou klonit. Jo? Tak jako dneska už každý ví, kam se chodí klonit, nebo jo, jak se tam chodí bouchat tím čelem, že jo, jako to tam, to je tam, zeď nářku, jo. Ano. No a kdo ví, jak vznikla ta zeď nářku, nebo proč vznikla ta zeď nářku, nebo jako, jo, když to tak vezmu, není to, no to je ono, ano, to je ono, přesně, jo. Úplně jsem na to čuměl, jo, protože vlastně, když o tom takhle Kozák mluvil, tak je to úplně, teď se na to je přesně, jo, takže a najednou pak vidíš, že vlastně ta matrice nám tady tají něco, co se stalo před 350 lety, nevíme o tom, myslíme si, nebo se domýšlíme a to je přesně ono, tohleto už se stalo, když vlastně byli vyvedeni otroci z Egypta. Jo, tak když byli vyvedeni otroci z Egypta, no kdo byl v Egyptě jako otrok? Jo, kdo byl v Egyptě jako otrok? No byli to Slovani, protože už tenhle, jak on se jmenoval, Přemyslovci vlastně prodávali do otroctví Slovany. Jo? Když to vemeš, tak vlastně koho vyvedli když vyvedli ty otroky do té pouště a tak dále, vymili jim tam ten mozek, že jo, tam se právě stalo to, že maminka se synem, že jo, tatínek s dcerou, brácha se ségrou a všichni dohromady napříč a tak dále. A tam se vlastně stalo to, že se tam těm dětem a vlastně při dovršení 13 let, tak vlastně přišli o všechny rodiče, protože to tam vyvraždili a nechali tam ty děti, které hned byly těhotný a hned se stávali maminkama a tatínkama a takhle to tam udělali třikrát za sebou, aby to za těch 40 let stihli. No a tím vymazali to úplně to vědomí a my jsme na tom vlastně pomalu úplně stejně, protože ta matrice si s náma takhle krásně zahrála, že jsou věci, které vůbec nevíme, vůbec netušíme a jsou věci, které nám ta matrice dává a my vlastně v tom, když to řeknu, hledáme takový ty střípky toho svýho cítění, toho vědomí, který člověk tak jakoby získal tím životem. A to je krásný, že vlastně dneska nás tady moralizujou, nebo dneska nám tady říkají vlastně ty,
20, 25 letý dospělí lidé v uvozovkách, když to tak řeknu. U nás Slovanů jsme, jako Slovan, pak když jsi chtěl někde mluvit, nebo si měl právo někde mluvit, tak v momentě, kdy jsi měl rodinu, měl jsi starého otce a měl jsi mladého, měl jsi po sobě potomky, to znamená vlastně stal jsi se tím mužem kopného práva. Takže vlastně, no oltářník, to je krásný. Takže, ano, a pohoda, tady jsem našel mnoho, právě nebo skoro všechny slovanské znaky, já to takhle můžu postupně. To není jenom oštářník, tady jsou naprosto všechny od prvního až do toho koukni, hele. Všechny, co to... Jo. Já z nich čerpám. Tak já, tady si právě, tam nahoře máš taky jako logo ten Boga, co to je, Bogatev, nebo... Vpravo nahoře, takový ten kříž. Jo, tadyhle, jo. Ano, ten červený. Ty to máš někde, tak jak se tam jmenuje? Bogatev nebo nějak? Bohodar, tadyhle. Bogodar, přesně tak. No. Bogodar. Tak já to tam takhle budu pomalučku pouštět. A to jsou věci, které jako ti pak, když se člověk začne koukat, no, tak pak najednou zjistíš, tadyhle máš ten oltářník, jo, tenhle hodně barevný vlastně oltářník. Ano. A tam je totiž, a to je přesně to, o čem se jakože bavíme, jo. Nebeský všerodový symbol velké jednoty světlých rodů. Jo? Tam nenapíšou Rusů, jo? Ale světlých rodů. Obývající, jo, svargu, vjavy, slavy i pravy. Tento symbol se zobrazuje na oltářním kameni. Já ho mám tady na stole. Jo? Jako. Ano, takže musíme to takhle ještě trošku zmenšit, jo, aby se tam toho vešlo víc. Dobře. No, tak potom si můžeme také klidně popovídat, protože... To jsou právě ty věci, které já, nebo ty symboly, které jsem si prohlížel a nejdřív jsem si prohlížel to, co mě, jakože, když to řeknu, barevně zaujalo, jo, to znamená, hledal jsem to, co tě, když si to takhle projíždíš, tak tě vždycky něco tě zaujme. A ono to není jako, to není jako, že by tě to zaujmulo, protože, ale je to proto, že ti to tady cvakne tady, jo, tady vzadu ti to cvakne. A ty říkáš, hele, počkej, to se musím podívat. A teď se na to člověk podívá, teď si přečteš, co to znamená, jo, pak si najdeš třeba druhej, třetí, a to ti pomaličku otvírá i to vědomí, který tady vlastně máme díky té matrici zablokovaný, jo, tak se vlastně na základě těchto věcí podvědomně, aniž by si třeba tušil, tak třeba druhý den se podíváš do toho znovu a řekneš, a já jsem tam viděl tohle a teď jako a musíš se na to jít podívat, jo, a to jsou věci, které se mně dějou. Že no, zkrátka takhle jsem si tohleto, a to je zase díky třeba, to je díky lidem, když to řeknu, jako byl, když to řeknu, tak počkej, jak on se jmenuje, Zdeněk, no ty jsi měl to první vysílání, tenkrát si dělal, ale pak jsi to předal, to vysílání těm druhým, tomu druhému kamarádu, nebo jasně, někde si byl. Jasně, já už vím, no to je jedno, to je nepodstatný, teď povídej třeba tady o tom, jestli teda nemáš nic jiného už, mě by docela zajímalo tohleto, aby si ke každému tomu symbolu něco pověděl, protože ty to asi máš nastudovaný docela dobře a hodněkrát se taky používal. Víš, kolik jich je? Hodně. Hafo. A já bych ještě chtěl, nějakých 40 bych jich tam viděl asi dobře. Já bych ještě chtěl, Zdenku, protože už máme hodinu 10 za sebou, já bych tam docela rád šopnul jednu písničku a pak rozmyslel si, co vlastně budeš chtít, o čem se budeš chtít bavit, jestli tady o tom, nebo jestli máš ještě povídání o něčem jiném. Možná, že by bylo docela fajn, abych tě nechtěl nějak ovlivňovat, jo? Ale vždycky k tomu symbolu něco říci, něco ze života a podobně, protože ty stejně neděláš nic jiného svým způsobem teďko. Jo? Akorát, že bychom to takhle vždycky přiřadili, to povídání tomu symbolu. Co myslíš? Dobře, ale jako já jich mám pár, jich jako mám, jako když to řeknu, v sobě vžitejch. Některých jsem se ještě nedotkl, protože jich ta síla je jakoby
velká, nebo jo, jako, takže jako s respektem, takhle bych to řekl. No. Ale je to na tobě skutečně, já tě nechci nějak ovlivňovat, je to na tobě, pokud budeš štít jinak, já se budu snažit přizpůsobit obrázkama tomu, co povídáš. Dám teda jednu písničku. To prochází vždy mými můzami. Dívám se nad mraky s pokorou do dálky. Rád bych jen stavěl svět pro děti bez války. Dal jim vždy svobodu, slova i vyznání. Člověk ten smete vše, anebo zachrání. Peníze třeba jsou na vodu, na chleba. Útočit na lidi, to není potřeba. Každý si udělá zde ovšem obrázky, že těžko v zemi žít bez úcty, bez lásky. S námi tu vyrostly děti tradice, memento války hrůz nazvané lidice. Společně prošli jsme těmito hrůzami, proč toto prochází vždy mými můzami. Dívám se nad mraky s pokorou do dálky. Rád bych jen stavěl svět pro děti bez války. S námi tu vyrostly děti i tradice. Memento války hrůz
nazvané lidice. Studio Plzeň. Zavolejte k nám na telefonní číslo 608 12 14 19 nebo nám zavolejte na Skype svcs.vysílání. Tady, no. Tak teď jsme právě no, akorát ve vysílání, koukám, že tam máš kamarádku hned, tvou novou čiču. Tak, dobře, tak už jsme ji viděli. Novou čiču zrzavou, víš, tu je zrzavou, to já mám nejradši. Tak, super. Zděndo, my jsme si tam teda před tou pauzou řekli, jestli chceš, tak tam můžeme trochu popisovat ty symboly, ale nevím, jestli to zrovna tak chceš, pokud ne, povídej si klidně dál v tom, co jsi předtím všechno říkal. Já si myslím, že to nebylo špatný, bylo to zajímavý, já jsem to taky zajímavým poslouchal. Je tam mnoho nových informací, který úplně žasnu, jako když ty to tak opodstatníš, že si řeknu, no jo, ale on to tak opravdu je. Je to fakt zajímavý. Je fakt, že lidi, kteří nepřipustí nějaký takovýto věci, slovanství a podobně, tak tomu asi věřit nebudou, ale jak říkám, je důležité se nad tím zamyslet. Jestli to, že to nejsou úplný blbosti, co říkáš. Ano, že to fakt nejsou blbosti. Tak prosím, je to na tobě, jak budeš dál pokračovat. Jsi ve vysílání tak, už dávno. Ještě tam je taky jeden takový znak nahoře, jsi se všimnul. Ten modrý. Vidím je. To je tak takový ten svarok jako, nebo něco. Ale jeď dál podle sebe. Aby si lidi teda uvědomili, nebo aby teda věděli tak jako o čem mluvím, tak by bylo dobrý, kdyby jsi tam dal ten barevnej, ten já mám rád, to je ten oltářník, jo, to je takovej ten jasně, ten hodně já to barev... tam hned... To je ten nejbarevnější, protože ten vystihuje nás všecky. Jako. Tak, to je ten na druhém místě teďko, já ho dám na první klidně, ano. Povídej dál. A tenhle ten oltářník, tam je právě, když to roztáhneš, tak tam vlastně ten prostředek, když se lidi podívají, tak ten prostředek je bílej, že jo? To znamená, tam je bílej a pak jsou vlastně kolem něj je červená, modrá, stříbrno-šedá a zelená. Mm-hmm. A to je právě to, že ta bílá barva v prostředku, to je ta Rus, to jsme my, ten bílej. Že to nás spojovalo všecky. Tam je vidět a znázorněno, že nás všechny spojovalo to, že jsme Rus. A že jediný ten rozdíl mezi námi byl, že jeden měl ohnivé oči, respektive tady je to znázorněno červeně, to znamená jakoby hnědé oči, pak je tam zeleno oký, stříbrno oký a modro oký. A to jsou všechny ty čtyři, to jsou všechny ty čtyři rody, který dva jsou Slované nebo Slavjané, jo, a ty další dva jsou vlastně Árijci, to znamená jsou tam Cha Árijci a Da Árijci, jo, takže vlastně my čtyři rody, tyto rody vlastně té naší rasy, a to je rasa, není jako, že všichni říkají, co to je ta rasa, ale je to rod ásů. My jsme měli společně to ás a vlastně ve všech těch našich písmech se to ás objevuje a provazuje se. To znamená vlastně i v tom runovém písmu, to jsou ty ukázky, které mě vlastně trošičku ukazujou na to, nebo navazujou na to vědomí toho, že vlastně jsme tady žili jako rody ásů, který tady žili ve světě a ásů, takže rasa. To znamená, rasa nebylo jako odrůda člověka, ale rasa byla zkrátka rodu ásů ve světě ásů. Jo? Že jsme tady měli ten svět ásů. To znamená, že vlastně než jsme jako ás upadli vlastně do té dnešní podoby. A je zase na nás, aby jsme to vědomí pomaličku uchopili a z asů jsme přešli do
národa, to znamená my, národ jsem. Jo? A k tomu třeba, to je vlastně k tomuto. Pak tady, když vidím, tak je tady Valkyria, to je vlastně tady, jo. Dám jí na první místo, vydrž chvíličku, aby jsme věděli, o co jde, ty jsi přeskočil teda některé, ano. No, protože víš co, jako nemám všechny, jakoby, tak. Jako. Prostě líbí se tě ty barevný především. No a pak to je právě proč jako, jo, proč jako najednou, protože každý má určitý barvy, jako třeba nesednul by si třeba, já nevím, já bych dneska už třeba nesednul do černého auta, když to tak řeknu, jo, jako nebo bych si ho nepořídil a tak dále. To znamená, mám už to barevný jinak rozlišený, no a tady vlastně, když si to lidi přečtou, tak vlastně je to starodávný oberek, to znamená ochraňující moudrost, spravedlnost, ušlechtilost, a čest, je to znak obzvlášť uznávaný mezi vojáky bránící rodnou zemi, jo, a tak dál. Takže to jsou věci, které mě, já nevím, jak to říct, jak podíváš se na to a z těch 40 tě jeden den upoutá jeden nebo dva. A když se na něj druhý den zaměříš a tak dále, třeba nedovolil bych si jako zatím mít, tady třeba máš hned pod tím, jo, je vedamen, to znamená, je to symbol žrece, jo. Pak máš tady vedara, to je symbol žrece, ochránce starobylé víry, jo, máš tam, to znamená, jeden je jakože učeň toho druhého, jo, tak to vnímám. To znamená, bylo to označení vlastně, a jak vidíš, u toho modro-bílého máš vlastně v prostředku je to runa, no. aby jsme to rozlišili, jo, jasně. No. No, tak. Asi elektrikář. Asi elektrikář, přesně to mi napadlo, ano. Přesně to mi napadlo, promiň, ano. A to je slovo, jo, to je runa, která je slovo, jo, to znamená, že vlastně my jsme opravdu v těch symbolech jsou vlastně věci, které vlastně naplňují a i vyzařují to, že vlastně ten člověk vlastně slovem, jo, protože slovo je i mečem, jo, jako, to znamená, dokážeš slovem jako mečem člověka posekat, jo. A takže to jsou věci a k těm mám, možná někdy se k ním, jako se jich dotknu, jo, zatím jsem nenašel v sobě, jakoby ten, abych se těch některých vůbec jakože dotýkal, jo, jako oslovili mě ty, který vlastně ve mně vyvolávali nebo upoutávali tu pozornost, ale to bylo třeba až po několikátý, jo, jako vždycky to nebylo, že bych jako do toho, že bych si vzal tadyhle bohodara, jo, a měl bych bohodara, spíš jsem k tomu bohodaru jakože přišel, jo, jako, nebo jsem o něj zakop, jako jak to říct asi, jo, těma věcma a to bylo stejný, protože vlastně, když jsem, a ty to víš, vlastně jsem začínal vlastně u vás v Plzni, že jo, s tím, nebo jsme začínali, to tam byl ještě Miloš Cách a tohleto, tím bych ho taky chtěl pozdravit, ať se mu daří, klukovi. Má teďko starosti a to, tak příjemný teda doufám, příjemný starosti, takže ano, ať se mu daří. Taky jsem ho zval na sraz a nevím, asi nepřijede, má fakt asi starosti trošičku. Dělá nový obydlí, nový domov, tak ať se mu daří. Nové hnízdo. Takže s těma věcma, tam je vidět přesně, že se vlastně člověku dějou věci, které si vnitřně přeješ. Mm-hmm. Jo? Protože já bych nerad to rozebíral, ale Milošovi se děje to, co si vnitřně přál, to znamená našel porozumění, našel tyhle věci, takže ať se mu daří a hodně štěstí a lásky, protože to je to, co člověk jako potřebuje k tomu životu taky.
Neříkám, že by nám to chybělo, že jo. Ale na to já tady mám čtyřnohou kočičku tečko, jak projevová lásku. Jak se říká, kde je čtyřnoha, bude časem i dvounoha. Uvidíme. Ano. Neřešíme to. Jo, takže to jsou věci, kterým jsem vlastně došel a já jsem začínal vlastně, vyjel jsem jakože s petičním stánkem Skutečná demokracie. A znovu bych to chtěl jako připomenout, že vlastně Skutečná demokracie měla 17 myšlenek a tam se stala taková ta věc, že v určitém okamžiku jsem zjistil, a vlastně to bylo, pamatuješ si, no tak ty si to budeš pamatovat, když jsi ležel na Staroměstském náměstí na zemi, pamatuješ si to, když jsi na Staromáku si se opaloval na zemi, pamatuješ si to tenkrát? To víc se pamatuju. Tak vlastně, když to tam pak utichlo a tak dále a byl večer, tak tam přišel pán a ten mi říká, no vidíte to, pane Poner, vy jste trošku popošel a tohleto a mně se líbí tady vzadu na tom stanu, to se mně líbí, jo, vy jste tam vlastně tu modlitbu očená, že jo, protože to je stejný, jako když máš www a teď máš mi poslat mail a musíš napsat přesně, jak já ti ten mail zadám, že jo, ať je tam tečka, čárka, pomlčka, tak to musíš mít stejně, jinak se mi nedovoláš, je to tak, že jo, nepošleš mi ten mail. A stejně tak to je, vlastně, stejně tak to je i v tom očenáši, no ta matrice s náma pracuje schválně tak a ví to, že vlastně Oče náš, jen si někde na nebesích, že jo, jako takový ty věci a tak dále. No a tam bylo vlastně, že my jsme s Romanem tenkrát jsme na tom pracovali a uvědomili jsme si, že vlastně pak, když chceš jako tu modlitbu k tomu Bohu i s tím už částečným vědomím toho, že ten Bůh jsme my, každý z nás jsme ten ás, Bůh žijící, budující, tvořící zde na zemi, počátek, prvopočátek, zdroj, člověk, my. To jsou všechno obrazy, když zavřeš oči, tak to jsou všechno obrazy, které se ti vlastně objevujou, nebo mě už se teď jakože objevujou při tom písmenku A. To znamená, když bych si dával, když píšu určitý třeba... Třeba když napíšu dopis, tak už používám vlastně tu staroslovanskou boukovici, respektive v ní píšu a tam už využívám ty bukvice, protože to písmo je, dejme tomu, beru jako celý jako boukovica, ale to jednotné písmenko je bukvice. Takže ta každá bukvice má právě tyhle ty obrazy a vlastně na základě tohodle z toho vědomí jsme došli i k tomu, že všechno vlastně, co napíšeš v tom obrazovém, se ti projevuje. A tady vlastně i v tom symbolu je vlastně to slovo a když se tam člověk na něj podívá, tak je to vlastně žret, který vládl slovu. To znamená vlastně pomocí slova jsme vlastně my vycházeli a byli jsme. Takže to jsou všechno takové ty věci, které nás k tomu vedli a my jsme došli, on tam za náma přišel a říká, pane, to se mi líbí, že to tady máte, ale až na tu poslední větu, kterou tam máte, je to všecko dobrý. Jo? A ta poslední věta byla, aby se temnoty zla navždy rozplynuly. Jo? A to se mu nelíbilo. A to se mu nelíbilo, protože vlastně tam byla ta brána toho zla, že jo? Protože když o něm mluvíš, tak ho vlastně zmotňuješ a dáváš mu tu životní sílu, jo? Aby se temnoty zla jako rozplynuly, aby to zlo se jakože rozplynulo. No a tak jsme se o tom právě začali bavit a my jsme to pak předělali a vlastně ten konec zní, na tom stanu to dneska i je, k vidění, a ten konec zní a tím dobrem naplněním všechna srdce žijí. Jo? To znamená, a tím dobrem naplnění všechna srdce žijí. Tím se vlastně úplně odbouralo ta brána toho zla. A všechny těch 17 myšlenek skutečné demokracie vlastně jsem pak zjistil, že jsou vlastně bránou zla, nebo tou bránou. Když ti řeknu, že máš právo na práci, tak vlastně otevírám bránu, že ti tu práci může někdo sebrat. Proto tady máš to právo, jo? Právo na bydlení, no jako kdyby ti to právo na bydlení měl
možnost někdo sebrat, tak musíš na něj mít právo. A pak ho stejně nemáš, jo? Protože podívej se na nás. Jo? A tak dále. Takže všech těch 17 myšlenek skutečné demokracie jsem vlastně z pozice tohodle z toho uvědomění si jsem začal vlastně vnímat, že každá ta myšlenka, a podotýkám, že mě kritizujou lidi, kteří v životě ty myšlenky nečetli, jo? Ale kritizujou, jo? Dokážou mi jako vynadat nebo říct, že jsem se vykašlal na skutečnou demokracii a tak dále, protože je to podvod. Žádná skutečná, ani opravdová, ani ta nejlepší demokracie, je to podvod. Ní existuje. Respektive máme ji tady teď. Protože ta demokracie se považuje, se říká v tom překladu, a čeština je na to úžasná věc, jo, když bych to chtěl říct po našem, tak je to krásná věc, ta čeština, protože máme mnoho těch smyslů a výrazů, takže je to vláda lidu, ano, teď oni nám to ty Řekové, že jo, ty Římani nám to tak vlastně dávají v tom překladu, no je to vláda lidu, no teď oni nám vládnou. Takže jakmile mi někdo řekne, že je to demokracie, že to je demokratický, tak ano, demokracie tady je. Jo, demokracie, krása, to je v Olomouci, to je Olomoucké náměstí, to já znám, tam jsem měl krásnou paní, tam jsem si krásně pokecal s jejich advokátkou, paní, to znám, Olomouc. No a že vlastně na základě toho, se to pomaličku předělávalo a vlastně ze Šemíka se stal ne petiční stánek skutečné demokracie, ale byl to petiční stánek Slován. Hm? Jo. S tím, že vlastně jsem hledal takový vlastně jakoby tři, že jo, jako když to řeknu Svaroga, Peruna a Bohorodičku Ladu. Jo. A ty jsou tam vlastně taky, protože to byly první, který mě vlastně, když to řeknu, oslovili jako ty symboly. Takže Bohorodičku Ladu, Peruna a ještě jsem tam měl vlastně Svaroga. Jo, takže to byly takový ty tři první, který jsem si uvědomil, že vlastně k tomu slovanství oni jakože patří. Oni je dobře, protože když říkáme oni, tak mluvíme o našich, jo, oni. Vždycky, když nám oni vládnou, tak pozor, jo, je říct si tamti nám vládnou. Tito, tamty, ale oni, to je runa on a to jsou naši, jo, ty oni. Proto se říká oni nám vládnou, jo, a vlastně podvědomně, jasně, oni vládnou, oni to, ale on je vlastně ten náš předek, ten náš vlastně, jo, a ty nám nevládnou, oni, jo, takže radši říkám tamti, jo, a tak, stejně tak jako bylo krásný tady, že jsme si tady, teda nezaspívali jsme si, jo, ale já už si ji zpívám všude a je to taková, určitě znáš tu písničku, akorát tě možná trošičku tikne, že bys ji poznal, že jo, když začneš zpívat zde domov můj, zde domov náš, jo, takže to uvědomění si, že to naše Československo je tady, a je naše a že my jsme tady doma a to jsou ty věci, které pomaličku k těm lidem dojdou, protože když jsem tady vlastně ukázal v té ústavě, že jsem si to tam opravdu poznamenal už někdy, už mám rok, jednou jsem to zpíval vlastně v loni na Kupale vlastně, kde jsem tuhletu písničku zaspíval, včetně jako tohodle z toho, té změny, tak najednou těm lidem trošičku docvakávají ty věci, takže jako je to takový malinký odklíčovávání, jo, si uvědomění, že vlastně ta matrice nám tady schválně nechala tu hymnu, aby jsme furt hledali, kde jsme. Jo, furt a lidi jsou na to hrdí, že jako stojí hrdě, rozumíš, a furt hledají, jo, a furt, a kde teda, a kde, jako, a kde, no dokud to nebudou vědět, tak to nebudou vědět, jo, ale my už to víme, jo, zde domov můj, zde domov náš, a to jsou ty věci,
který opravdu v těch klíčích a v tom našem vědomí začínají fungovat a pak ti začnou otvírat další a další věci. Takže já jsem opravdu rád, že mám možnost vlastně na Svobodném vysílači a díky vlastně přátelům Svobodného vysílače, posluchačům Svobodného vysílače, který nás přijedou podpořit tím, že přivezou dřevo, jo, pomůžou nám autem, protože nemáme auto, že jo, a my jsme ta HPčko, my jsme to HP, takže nám vlastně jakože pomůžou a my se můžeme vlastně stát těmi nezávislými, stejně jako svobodný vysílač, mohlo by se to pozměnit na svobodný vysílač. To už je pozdě tak trochu, ano. Byla by to pecka, jako jo, protože teď za tebou ten prostor, to všechno, jak to máš teďko naladěný, tak bych to úplně viděl na tu svobodu, protože tam všichni, jo, takže na tu svobodu, svobodný vysílač, jako bylo by to, ale tak hele, kdo ví, uvidíme. No, přesně tak. Rok se s rokem sejde a uvidí se. No, takže všechny tyhle ty věci nám vlastně dávají dneska to vědomí o tom, že máme a děje se nám, jo, tak se nám děje to, co chceme, se nám děje. To znamená, chce-li někdo bojovat, jo? Chce-li někdo mít boj a tak dále, tak ho má třeba doma nebo ho má v práci. Hledáš-li mír a děláš-li to, tak se ti dějou ty věci, které jsou s tím spojené a to vědomí, které nás dostává, zaplať pánbu, no? Že nás dostává tohleto vědomí, který vlastně... A stejně, kdyby někdo chtěl mi říct, co se tady stalo před těma 350 lety, jo? A že vlastně jsme neměli jsme tady tu před těma 350 lety jsme tady neměli francouzštinu, protože ten syn Marie Terezie psal, to se našlo v Maďarsku, nebo v Maďarsku se našly dopisy, nějaká korespondence vlastně v matrici vlastně, jo, tohohle z toho syna. Já jsem to měl, Josef Kozák se jmenuje, že jo, Jožka mm-hmm. Kozák. Já jsem o tom měl a on o tom povídal, celý pořad jsme to měli, měli jsme to krásně s fotkama, ze vším, to jsi možná viděl. A co no právě, že neviděl, hoď mi like, protože link nebo to. No, tak... co si myslí, že se stalo? No normálně no. To smazali, zakázali to tohleto, přitom tam nebylo vůbec nic, co by mohlo jakoby vadit systému. Mohlo, protože když jako jim tu historii, ty tory, jo, když jim bereš ty jejich tory, no tak to nemůžeš. Když tam budeš nadávat na kohokoliv z politiků, tak je to v pohodě. Ale to jim nevadí, to je zajímavý, že? Ale toto jim vadilo, jako jeden fakt z mála pořadů prostě smazali. Hotovo, nazdar, nesmělo to být. No, nezajímavý. Tak to jsou... Tak jsem se tomu to docela divil. To tak jako, budeď by ne. Jako, jo, a teď si vem, že vlastně když dneska to můžeme vidět, protože jako nezlob se na mě, aby nějaký radní Prahy, protože je radní Prahy, jo, aby vyzýval učitele k tomu, že by měli děti pouštět na demonstrace, to je normálně, dřív byla jako zneužívání dětí za účelem reklamy nebo čehokoliv, bylo trestný čin, to bylo, jak kdyby to dítě znásilnil. Oni opravdu ty děti znásilňují. A dokud si to ty rodiče jako budou nechávat líbit, jo, tak nedojdeme k ničemu a zvědomím, že my Oni to berou spíš ty rodiče, především ty pražský, který tam volí ty topkaře a ty stanaře a podobně. Ale ono jich taky tady ne, tady účast no ale, taky malá. Chápej, oni to berou jako boj proti nám, proti ten dezinformátorům ruským. A klidně ty děti svěří k tomu, jo, jim je to úplně jedno. Rozumíš, oni je svěří do rukou těch škol, který jim ta nakrmí takovéto věci a které je k tomu zneužijou
pořádku, vy to vidíte, jo, klidně, my bychom dělali to samé, klidně si je zneužijte. Takhle oni to berou. Tak jaký trestní čin, rozumíš tomu? To je, všechno je to tak, úplně... Je to znásilnění. No ale, chápeš, jo, ale znásilnění... Jako není žalobce, není soudce, ne? Nemusíš dítěti vejít, jako když to řeknu, do kalhotek, aby se ho znásilnil. Jasně, jasně. Jo? Já tě rozumím. Úplně, ale... Já jsem to zažil a prožívám to pořád, protože... Mám taky syna, že jo, nebo dceru, i když teda vlastně s tím vědomím vlastně nejsou moji, ale tak stejně člověk tomu nějaký čas života tomu tvorečku dal, že jo, a dneska je to úplně zdevastovaný, jako víš co, jako to, že na mě třeba došlápli, nebo že na nás došlapávají, když je nám, já nevím, 50, 60, tak dobře, tak já jsem si, je mi 53, tak něco už jsem si prožil. Jako neříkám, že už, že bych se cítil jako už mrtvej a žít do hrobu, nebo tohle, jo, ale... Už jsi měl možnost nabrat tolik zkušeností, aby si se tomu mohl bránit účinně. A jde to, lze to samozřejmě. Ty mladí to vůbec, jako ty podléhají. Hele, oni podléhají tomu samému, jako jsme my podlehli v tom 89. Tak budeme mít tu svobodu a hurá, pojedeme do toho Německa si nakoupit a pojedeme tohle a pojedeme tamhle, rozumíš? A ve finále dneska zjistíš, že stejně všichni sedíme doma na zadkách, protože nemáme peníze na to, aby jsme tam jeli. Jo, máme starosti, aby jsme zaplatili účet za plyn nebo účet za elektriku a složenky a povinný ručení a tak dále. Já si pamatuju před těma... Kdy jsi tam byl naposled třeba v Německu teďko, Zdenku? Kdy jsi tam byl? V bývalým západě v Německu. Kdy jsi tam byl naposled? Nikdy. Tak já tam byl těsně před revolucí v 88. jsem se tam dostal nějakým způsobem. A docela mi to dost dalo, teda, že jsem poznal, já tam prvně viděl žebráka, jo, já tam prvně, takové to věci, do té doby, dokud jsem se tam nedostal, tak jsem prostě bral, jaký tam je super. Dostal jsem to asi na 8 dní, že se tam mohl bejt a já druhý den přijel zpátky, říkám si, já tam nechci. Jo? A teď jsem tam byl zhruba před 3 rokama se kouknout, jenom tak před Vánocema, říkám, něco tam pojedeme nakoupit. No a já jsem si říkal, tady se vůbec nic nezměnilo. Tam je to úplně stejný, jo, a já jsem tam cítil hrozně. Ale ještě prostě nám hrozně špatně. No přesně tak, jo. Takže to tady se toho změnilo mnohem víc, dalo by se říct, to je pravda, ale tam se nezměnilo nic. Proč tam jezdit neustále? Jako? Tenkrát jsem z toho byl nadšenej, i když jsem druhý den přijel zpátky a už no, tak nadšenej no, jsem nebyl. A teď jsem si říkal, jak jsem podokonul, co jsem změnil. Tam se nezměnilo nic. Jo? To bylo stejný, jako když vlastně přijel, když to řeknu, Karel Kryl a my jsme mu vůbec nerozuměli. A říkali jsme si, počkej, jako teď jako Václav Havel, byli jsme z toho úplně vygumovaný, jo, nevěděli jsme, k čemu tady došlo, jak to s náma zaondili, jo, a s tím pozlátkem, jak nám tady mávali, že můžeme, a přesně tak, jako my jsme jezdili tenkrát do Rakouska na Mexikoplác, tam jsme nakupovali ty jezevčíky a vozili jsme to tady na burzu, protože jsme byli podnikatelé hned, že jo, a no, tak jasně, dále. Jasně. Jo, kazety a takový, tady jsme nevěděli, že porno pomalu existuje, ale tam toho bylo hafo, tak se ten šmejt a šunt přitáhl sem a tady se to zakořenilo a dneska se tady točí pomalu největší pornohvězdy, žijou tady u nás. Takže, no tak jednoho ten... máme v evropských hodnotách, že? Tak co si budeme povídat? Taky dokonce. Jakub Janda. No, jo, takže všechen tako ten západní, když to řeknu, ten, a to je zase, když jsem před těma 20 lety jsem naložil na letišti, protože jsme jezdili tenkrát letiště, tak jsem tam naložil, šel jsem, vidím, jak na refíži stojí, rozumíš, jako je velký chlapík, dědula takový, ale veliký, jo, 1,90 m, velký jako děda.
jako já. S velkým kufrem a tohle, tak k němu jdu a hello, you taxi, do you want, jo, kam potřebujete? A on mi říká, no chlapečku, já bych potřeboval. Já říkám, ježišmarja, ty nepoznáš cizince, ty, víš, jak se tam čekal, jako, a ty nepoznáš cizince a tohle, no tak pojďte, kam potřebujete? A on mi říká, no já bych potřeboval, aby si mi tady někde našel takovej penzion, víš, protože já jsem sem přijatel z té Ameriky, Amerika, rozumíš, a to já tady mám spoustu kamarádů, jo, a já potřebuju tady 2 měsíce a pojedu i na Slovensko a tohleto a potřebuju řidiče a tak dále. Takže jsme se vlastně po cestě z letiště jsme se domluvili, strávil tady vlastně 2 měsíce, měl jsem ho na návštěvě jako dědu u sebe, jako doma a koukal na to, jak úplně to tady je jiný, tady se třeba, já nevím, restaurace, hotel u Prince přímo naproti Orloji, jo, nosili na stříbře svíčková 150 korun v té době, dneska tam stojí asi 5 kilo už nebo kolik, jo, ale v té době za 150 korun a přinesli ti to na stříbře, velký talíře a u nich vlastně, on když mi to popisoval, tak říkám, že to je 20 let zpátky, víc. Mm-hmm. Jo, víc jak 20 let zpátky, tak oni už v té Americe všude jedli vlastně z plastu. Ano. Jo, tyhle ty kelímky, ty sračky, co teďko jsou tady, ten bordel, který tady je, to jednorázový použití, největší znečišťovatel je McDonald's, jo. Jasně. Protože když jsem uklízel, pomáhal jsem kamarádovi vlastně čistit příkopy, tak největší bordel byl od McDonalda. Jo, McDonald's se válí v každém příkopu. Jo. Pepsi Cola, Coca-Cola, McDonald's, největší znečišťovatelé příkopů přírody tady u nás, co jsem tak zjistil. Jo, ještě pak je to Red Bull a tak dále, všechny tyhle ty věci. My jsme nic takového neměli, protože když máš pivo ve flašce, tak ji vrátíš. Tak jdeš vrátit, jo, když máš tyhle ty bezcenný, tak to vyhazuješ a všude se to válí a všude ten bordel je, stejně tak mlíko a všechny tyhle ty věci, dneska to je v plastech, že jo, a co s tím pak, že jo, takhle jsi to šel odevzdat, ono se to umylo a dostal si zpátky, takže my jsme tady opravdu žili v takovém tom poklidu, v tom míru, jo, když vidíš i filmy, které z té doby jdou, teď jsem si zrovna pustil, protože se je ta Java 250, Java 350, teďko ukazujou ty nový, ty retro styly, co teďko Java vyjela, že jo, a tak dále, tak jsem se podíval a zrovna jsem tam viděl film, kdy vlastně v tom podniku, v tom 47. 8. roce se začala vyrábět 5500 OHC, jo, ten 5 litr a tak dále. Tak jak to pojali jako i filmaři, že o tom udělali film, jo, stejně jako byla plechová kavalerie a všechny tyhle ty věci, že ty filmy se točily opravdu z toho důvodu, že se vlastně ukazoval ten život, který opravdu v té fabrice byl a najednou, když vidíš, že vlastně frajeři ani nechtěli prachy za to, že ještě dělá sobotu, neděli, protože to byli zanícený lidi pro tu Javu, v obráceně stejně tak tady byli zanícený lidi pro Škodovku, stejně tak tady byli zanícený lidi ve fabrice pro Tatry, jo, a tak dál. A my jsme dokázali vyrábět kvalitní zboží, který bylo ne spotřebitelský, ale který tady ne na spotřebu, ale na to, aby to vydrželo, na to, aby se vlastně ta ekonomika stavěla ne na nějakým tom růstu, ale na té stagnaci. A to jsou všechno věci, které sem stejně znovu přijdou. Na kvalitě, protože... ne na stagnaci, na kvalitě. Tak, na kvalitě. Tak přesně. Jo. Stejně tak. Ale to je přesně to, co tu ten západní styl, samozřejmě ten kapitalistický styl, nemůže chtít. To je špatně. To se muselo odbourat velmi rychle. Jo. Povedlo se jim to, povedlo, ano. No už v 81. roce, když jsem šel do učení, tak jsme tam měli jednoho učitele a ten nám normálně řekl, že vlastně ekonomika Spojených států amerických je postavená na 5letém cyklu. Do 5 let se musí auto, televize, všecko porouchávat, rozbíjet, aby se uplatňoval servis, náklady na to. A když si pamatuju, tak já jsem svoji první barevnou televizi, kterou jsme měli u nás doma, tak byla na multiservis.
Televize stála, když to řeknu, televize stála 5 000, platilo se, já nevím, 100 koruna se platila ten poplatek měsíční, ano, ano. Za ten multiservis, ale pozor, do částky těch 5 000 tam nebylo navýšení. To bylo do částky, tenkrát 5 000 si platil 100, to znamená, bylo to třeba, já nevím, na 8 let, ale když si po 8 letech a během těch 8 let s tou televizí měl cokoliv, no tak si zavolal, přijel technik, ten ti tu televizi opravil, ano. A ty jsi tu televizi měl, dokonce ti sami nabízeli, to si tenkrát pamatuju, ten multiservis, když přijel ten mechanik, tak říká, hejte se, máte tadyhle rok do konce multiservisu, tak já vám tam dám, tuhle tu lampu vám napíšu, tuhle tu lampičku, tohleto, vyměnil ti tu televizi, že ti fungovala dalších 5 let, minimálně, jo? To takový ty, já nevím, jak je to ten film, jak tam byl ten brácha. Jeho syn Hrušinský v tom hraje. Teďko, jo, můj brácha má prýma bráchu, myslím, ano. Bráchu. On tam dělal no, to televizáka. Přesně, no tak takovýmhle způsobem to fungovalo. Jako jasně, normálně jasně. Přijel opravář, dal mu kafíčko, 10 korun, byl šťastný, rozumíš, opravil ti na té televizi, co jsi si řekl, tak ti opravil, vyměnil, jo, a pak si mohl vzít druhou televizi na multiservis a už si dostal lepší podmínky a takovýhle věci. Dneska je to pravý opak, dneska čím víc jsi věrný jedný značce, tak tím víc je ta značka cucá. Což je vidět na mobilních operátorech, že, tam se to jasně no. Ukazuje. Přesně. Já říkám, kdy mi dáte slevu, mám půl roku do konce smlouvy, kdy mi dáte slevu na tarif. No to my teďko neděláme, my vám teďko nabídneme další kartu a další produkt a další. Říkám, a to já nechci. No tak to vám ještě můžeme dát tak maximálně nějaký data. Hele, já si pamatuju. A to je za 3 roky, Pavle, protože když jsme vyjížděli, tak já jsem vyjížděl, že jsem měl flešku, která měla 3 giga. Ano. 3 giga fleška mi stačila na to, abych mohl s tebou dělat pořady, vysílat a tak dále tenkrát, když jsem vyjel. A představ si, dneska mám 40 giga. No, ano. 40, jo, 40. A oni ti řeknou, že tam musíš mít ty body a že když jsi měl tenkrát těch 500 bodů v tom videu, tak to bylo nekvalitní, přitom jsem to viděl úplně stejně, jako teďko vidím tebe, jo, a nemuselo tam být takový ty data a teď ti tam musí dát ty data, abys ty data měl a proto musíš mít flešku, která má v sobě 40 000 a takový 40 giga, nebo jak je to ten 40, už mám 40 giga. Ano, 40 giga. No a teď mi normálně už chtějí nabízet, ještě mi nabízel nějakou Wi-Fi, která má člověče 5G, tak se rozčiloval ten frajer, že se mu řekl, že žádných 5G nechci. A on, proč nechcete 5G? Říkám, protože nechci, aby mi svítili po noci vlasy. Ono to není 5G myšleno takhle jako ta síť, ale... Jako rychlo. Ne, máš 2,4 GHz a pak máš 5 GHz, tak on myslel 5 GHz jako přenosová frekvence. Ale 5G síť je zase něco úplně jiného, ano? Jo? Jo. Určitě? Určitě. Oni si to lidi velmi, velmi pletou, tohleto. Jo? Takže to je něco jiného. Tak. Dobře, Zděndo, co ještě máme v rychlosti? Máme 5 minut do konce totiž. No tak... To bys ještě chtěl říct si. No jo, ale tu vlajku právě, že nemám staženou do toho. Kdybych ji měl staženou, Pavel by ji třeba mohl ukázat, ale to já... Já to zkusím poslat Pavlovi. No možná, že by ti Roman teďko poslal, ale ty se asi nedostaneš na Facebook, aby ti poslal, aby ses podíval na Facebook vlajku a tu bys tam asi nehodil, že ne? Myslíš? Já nevím, já ten Facebook, jak jsem říkal, nemám rád. Kdyby to poslal třeba po Skypeu, nebo kdyby to poslal po mailu, bylo by to fajn. Po mailu, ale to teďko otvírat rychle mail, no zkus to, no. Já právě tím, že, protože my jsme vlastně tím, že vlastně to vědomí pomaličku jakoby jde, když to řeknu nahoru, tak to uvědomění, že my národ jsme,
je vlastně psáno, už vlastně v tom runovém písmu. To znamená, že vlastně jsme dali dohromady, vlastně vlajku a na tu vlajku se pak vlastně runama napsalo, že my národ jsem. A ta vlajka je jako, když to řeknu hodně zářivá, nebo jak bych to řekl, jo? Protože když najednou víš, že ty písmenka, že ty písmena, které tam jsou, mají ještě větší smysl, než má, než mají runy, protože ty karuny, runový písmo má, těch je 144 vlastně písmen a každý má 144 jakože těch obrazů, jo? A ty základní obrazy, které jsou a teď je začneš propojovat k sobě, tak to jsou neskutečné variace a to pro propojení. My jsme opravdu, když to řeknu, na začátku toho našeho vědomí a uvědomování si těch základních slovních kořenů, že čím víc si budeme tyhle ty věci uvědomovat, tím více nám bude to naše vědomí propojovat, jo, a já bych byl strašně rád, kdyby si lidi aspoň u těch táboráků, u těch poradních ohňů vlastně o tom začali povídat a doporučil bych opravdu každému, aby si přečet knížku od Vlada Lauberta o staroslovanských bukvicích, písmo staroslovanských, nebo písmo Slovanů, staroslovanské bukvice, aby se na to podívali, aby se každej vlastně do té plachty podíval a třeba začal svým jménem, aby se podíval, co značí jeho jméno, protože to nejsou náhody, že se jmenuje někdo Jiří, někdo se jmenuje Pavel, někdo se jmenuje Zdeněk, jo, někdo se jmenuje Mojmír. To nejsou náhody. Náhoda neexistuje. A to už říkal Rada Vacátko. Bouček. V kriminalistice náhoda to je Bůh. takže vlastně v té staroslovanské bukvici, když se člověk podívá na svý jméno i příjmení, tak najednou zjistí, že to je tak, že my mluvíme vlastně ve zkratkách. Protože když bych měl vlastně se podívat na svoje jméno a příjmení, jakože už jsem se koukal, tak Zdeněk je Zdeněk, že jo, vlastně, jo, řekneš Zdeněk, ale v těch staroslovanských bukvicích je to vlastně Z je Zemlja. Jo? To znamená zemlja, d je dobro, zemlja dobro, jest, e je jest, naše, n je naše, jo? Naše jesm kako, takže moje jméno je zemlja dobro jest, naše jesm kako, a to je Zdeněk. Takže to jsou jenom zkratičky. Víš, co je zajímavý? Že já jsem byl pokřtěn, samozřejmě jsem o tom nevěděl jako dítě. A víš jak? Zdeněk. Takže já mám jakoby Pavel Zdeněk se jmenuji. Tak a to na závěr. No ono Zdeněk je taky uváděno jako zde slavný, tím jako ze staročeštiny, jakože zde slavný, což u tebe připadá samozřejmě v úvahu, že jo? Plzni zde slavný Zdeněk. Jasně. Hele, Zdenku, bohužel máme 21 hodin a musím předávat vysílání. Já jsem ještě jednou pozvat posluchače a diváky na závěr, už to můžu udělat teď, na to setkání zítra vlastně už, když se tak vezme, nebo v sobotu, když přijedete, tak to už tam bude opravdu, do těch Volduch u Rokycan, kde bude opět další setkání svobodného vysílače. Tady máte takhle mapku, abych vám ji ještě ukázal. Můžete se kouknout. Tady jsou ty Volduchy, jestli tam vidíte myšku, já nevím. A tady takhle je taková cestička do lesa. A tam v lese, když to takhle zvětším, tak už se to tam začíná rýsovat, je takový kemp v lese. Tady je takový rybník dole, to není vidět. A tady je to
místo setkání, vidíte to tam, ATC Habr, Veselý Habr se to jmenuje. Tak to je ono, tam to budeme, tam budeme od zítřka, patrně až do neděle. Snad tam nezamrznem. Uvidíme. Má být trošku zima, ale já věřím, že nám to nějak neublíží, neuškodí, že se tam zabavíme a že si tam povíme mnoho a mnoho zajímavých věcí. Bude tam docela dost zajímavých lidí, takže zvu vás všechny ještě jednou. A teď už se musím rozloučit, Zdenku, s tebou. Děkuji za hezký vysílání a pokud přijedeš, pokud nepřijedeš, je to na tobě, záleží na tobě samozřejmě. Uznej, co je pro tebe účelnější, vím, jak jsi na tom, takže opravdu to je na tobě. Děkuji moc, loučím se s tebou i s Romanem, který tě tam sekundoval celou dobu. A loučím se... Ano, a loučím se i s posluchači a diváky a my se uvidíme už až na tom srazu, který bude už za 2 dny. Mějte se moc krásně. Ahoj, Zdendo, měj se hezky. Hezký večer. Pasadu na pustě.